Železo s vámi lidi, já jsem Smetanoš, vítejte u dalšího videa. Takže teďka už jsme u druhého dílu ze hry Prison Architect. A tohle je naše, no, skromné vězeníčko, dá se říct. Nijak líp bych to nenazval. Takže já to pustím, trošku jsem to zrychlil. A co se od té doby stalo? No, skoro nic. Pokácíme pár stromů, aby jsme měli prachy. Vyděláváme 2000, no, ale to je málo, protože teďka mám jenom tisícovku, jako to není ideální, jako mám tady takovou krásnou, skromnou kostičku, jestli říkáte si na co tady. No, to je přesně na kancelář, takže já tady mám kancel. Kancel pěkně vyfešákuju, aby prostě byl k něčemu, protože teďka je ruku na srdce úplně k tak. Jo a už vím, proč jsem do jídelny nemohli. Všimli jste si tyhle díry? Všimli jste si tyhle díry, že prostě můžou vyjít sem a prostě na zdar, jo. No, tak já si nevšim, že já když tu udělám tohleto a oni to zadělají, tak všichni budou spokojení. Pokud to teda zadělají. Zaděláte to, že jo? No, vidíš, že jak jsi tam dal ten plot? To mi chci říct, že takhle neutečou? Vážně? Co tady dělají? Trošku zrychlíme prodějin. Jo, pobyt v celém, tak to jim upravit nemůžu, protože harmonogram jim teprve musím vyzkoumat, ale nejdřív musím jít správce věznice. Tak co, už je to hotový? Už je to hotový. Takže já tady už jenom dělám energii. A najmu takového hezkého plešatýho týpka s knírkem, který mi tady bude dělat správce. A můžu si otevřít hodnocení věznice, kde ještě nic není. A hlavně můžu zkoumat finance, bezpečenství, tjo. Kdo to do prčic překládal? No, já myslím, že bych mohl... Začít financema. To by nás nezabilo. Máme 2000, 3000, no. Export se nám vydařilo, prodáváme stromešky. A stromešky nám vydělávají docela dost, už mám 3 litry. Tak co uděláme teď? Čeká nás 25 vězňů. Tak to budeme muset udělat těch, pozvat těch míň, protože tohle bude bohubu. No, takže myslím, že si tady trošku, jo, už jsem si to předpřipravil. To je hezký, ale já to ještě budu muset třeba jedno. Takže já to udělám zhruba nějak. Takhle? Jo, takhle? No. Jo, vy tady kácíte strom. Já jsem se lek, co se tady hroutí. Tak jo. Mimochodem, koho to zajímá, tahle hra se dá koupit na Steamu za 30, ne, 25 euro zhruba. Což je nějakých 750 korun. Já jsem si to někam psal, abych to nezapomněl. A samozřejmě jsem si ten... Samozřejmě jsem zapomněl, kde ten papír mám, takže... takže smrtonož, jo. A 27... ne, 28 euro. A 756 korun. V tuhle chvíli, co to natáčím, takže jestli je ta suma jiná, tak... třeba nějaký slevy, nevím. Aktuálně to je tahle cena. Tahle hra je furt ve vývoji, takže všechno se může změnit. Tak, já si tady udělám tohle přesně ne, tohle, tohle. Jasně. Tak. A stavte, umpalumpové, stavte. Teď budu potřebovat postele, tím dám takhle, tak ne. Tady je dobrý, že když ho takhle vymažu, tak tu koupel, tu koupelnu, postel mám pořád koupenou, takže já za ní potom už nezaplatím. Já budu mít prostě jenom do... budu ji mít v krabici, takže budu ji mít zase k použití, když ji nepoužiju v podstatě. To se mi tady líbí, že můžete vymontovat dveře a použít je jinde. Mám pocit, že to docela dožve, nemyslíte?
Zvuk? Nevím, třeba. Je to lepší? A aby mě bylo slyšet, i když ty moje keci asi slyšet nepotřebujete za stolik. Ale rozhodně je dobrý, aby ta hra byla slyšet. Aspoň trochu. Tak. Nesmíme zapomenout na záchody, protože to by asi moc rádi nebyli. Máme 16 vězňů. Ano, nechal jsem přijet dalších 8. Takže už máme 16. Máme kapacitu na 22, teďka ji zvětšuju. Ale budeme potřebovat samotku, protože ty vězni nejsou zrovna andílci, takže budou dělat problémy. To, že jsem 3500 minusů, to je riziko povolání. Ale mám, ale 4300 zase jako... Kdyby to takhle zůstalo, jako ten výdělek, tak denní příjem jako... Byl bych rád. Nehledě na to, že dostávám ještě ty prachy za ty stromy, který já tady zatím... Já... Lesík. A tady taky. No. Hele. Ze začátku prostě potřebujeme prachy. Co si budem povídat? Kdyby tady bylo nějaký tlačítko nebo cokoliv, abych to mohl přes všechno a označit jakože rozebrat, to by bylo super. Není to tady náhodou? Moment. Ono to tu je! Pokud teda nedají to do opatkáču, tak jo. Počkej! Hodina, ne. 22 cel máme, což je pocit. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Takže budeme mít dalších 10. Jo. Takže 10 vězňů si můžeme dovolit. Tak, jsem zpátky. No, možná těch 16 vězňů bychom si dovolit mohli. Pokud jsou moje profesionální výpočty správný. Což určitě nejsou, ale... To je jedno. A když si je vemu všechny ty s... No, tak vyděláme 8 litrů a já prachy potřebuju, takže takhle to asi nechám. Ale ten plot mě prostě dostává prostě bokem, že jo. Tady se vůbec nikdo neprotáhne, i když se kouknu na ty vězně. No, teďka spěj, ale řekněme si, že nejsou to zrovna tyčky. A ty máš tady zavříno? Ty máš tady zavříno. Nevádí. Počka, proč tu není voda? Aha. Chybička se hloudila. No. Pokud v celé. Tyjo, ty mají teda zajímavý program. Hele, už ho můžu upravovat. No. Tak já bych to viděl. Já na ně budu hodnej. Pak jídlo. Pak volný čas. Takhle to budou mít zatím. Jídlo, co potřebuji? To uvidíme časem. Au, bouch jsem se do nohy. Doufám, že to nebylo moc slyšet, ale určitě bylo. Tak jo, dostali jsme 8 tisíc a přijeli nám další hříšníci. Takže já vás vítám. U mě ve vězení. Co to je za Ježíška? Nevidí? Nevidí? Nevidí, vidí, vidí? Vidí, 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 vidí? No, tak jo, tak jdi. Kolik žití je? 19! Ty jsi zase moc chlastal, viď? 19 ve vězení, no. Tomuhle 44, to... OK. A co ty si proved? Forsman? Forsman? Já to radši nebudu řešit. Protože mě teď napadá hodně divných věcí, které tady radši... Co ty jsi za pankáči, ty vole? Životopis. Neumím číst. já ti můžu dát super maximální ostrahu. Počkej.
Počkej. Ty máš na sobě nějaký normální oblečení? Ty jsi dovolil do mého vězení jít v normálním oblečení, nehledě na tom, že tenhle ten má tenhle ten toho počmárali po cestě, ne? Ten si přeležel ksicht. Jsi schrupnul v autobuse, no nevadí. No tak na tohle se dívat nemusím. A jaj, výtek záchod, což znamená, že tady je nějaký debil. Útok. Vemte obušky a trhejte. Odpočívá, poče co? On jako dostal přes držku, že asi docela jako klídek, jo, a tenhle si tady odpočívá. No, já si myslím. Tak. Oh, co jsi našel na něj? Klacek! No, nechci vědět, kam ho schoval. Tak. A už začalo to, čeho jsem se bál. Budu potřebovat samotku. A jelikož jsem to měl naplánovaný, když vám to ukážu, že tady bude nějak jídelna, když ji ještě... Když budu hodně sci-fi, tak takováhle. A pak jsem chtěl mít tady ty samotky. Zhruba takhle. Ne já. Jenomže jak se k ním jako... To zase bude... To bude drahý. To bude drahý. A ještě potřebuju společnou celu. Nehledě, že potřebuju sprchy, ale společnou celu. Kam ji dám? Když tady budou bloky s vězněma, tady budou samotky. Mám to tři. Jo, mám to tři. Já to jedu od voka a jedu dobře. Jo, tady jsem nechal dvě. To je dobrý. To je výborný. A když někde tady udělám 8 na 9 na 9. Takovýhle okýnka, jo. A udělám tady, jakože, že je to společná celá. To by nebylo špatné. To by šlo. To by šlo, to by definitivně šlo. Tak jo. Ale když vidím na svůj rozpočet, tak to by nešlo. Takže já to udělám jenom tak jako decentně. Decentně. A mám necelý 2000, ne? Žádný decentně už nebude. Budu potřebovat energii, tak já to natáhnu takhle přes jídelnu. Takhle to půjde. No, nějak nám to ubejvá. Teď mají dvůr, no. Hele, já na vás budu hodnej. Já vím, nedělám to často, ale budu. Já vás nechám zavolat. A já vám sem dám něco na posilování. Tak. A mám 700. A asi jsem skončil s budováním. A Ergot, já jsem se buď přepočítal, nebo jsem něco... Já jsem tady zapomněl to označit jako celý. No já jsem doveda. Jo, takže jsem to vypočítal dobře, jenom jsem to zapomněl. Jo, dobře, OK. Ale mají jídlo, tak jako co kdybyste je pustili se najíst. Jako nevadilo by to. Tohle nemůžu nechat odemčit. No, to víš, že jo, ty. Moc jídla teda není. Co je za problém? Jak dvou vězňům nemůžete přiřadit celu, když mají všichni jednu? Každý má svoji. Co za... Vy si zase něco vymýšlíte, vy máte furt něčím problémy. Tady jsou dva bezvědomí. Počkat. Vy vykrvácíte, ale. Ale já doktora ještě... Já ještě doktora nemám. To budu už... Kdo krvácí? Tenhle krvácí, tyhle ty... To budou 4 mrtvoly. Už takhle na začátku, čtvrtý den? Protože oni jsou debilové.
No mě je líto, ale já doktora nemám, počkejte, jako... Když si vemu tady zdraví, tak jako... Za 5 hodin, to už budete mrtví. Kam se... Tady jeden umíral, kam se spoděl? Vy jste mi vzali umírajícího vězně? Kam utek? Vy jste ho uklidili sem, nebo jako... What? No. Ano. To je nejlepší, tady zvedlá činka. Proč ne? Tady prostě dva vězni nechali svoje ruce. Já nevím, jako, jestli jsou takovéhle věci jako normální v té hry. Mně přijde, že s každým updatem to trošičku jako přidají nové mechaniky, ale ty staré přestanou fungovat nebo začnou být trošku šílené. Vy máte volný čas a proto jdete do jídelny, jo? Protože asi nějaký gang, co? No jo, a už tam probírají, co tady probíráte. Že smrdíte, a vy, že se nemůžete umýt, ty máš hlad. Co ty seš za magora? Jo, to by to ne... Víš ty co? Můžu tě poslat na samotku. Já tě nechám prohledat se. Prohledat vězně. Prohledat blok, to se mi nechce, to by trvalo dlouho. Máme zase 2000. Co to znamená? Vy jste ještě ani nepoložili cihličku? Můžete mi říct, proč jste ještě nevěděli? Kde jsou ty... Kam furt lítáte? Jo, vy tady furt ještě makáte s tím dřevem. No tak teda jo, no tak jestli mi teda vyděláváte s dřevem, tak já vás teda ještě... Já vám to prominu. Výjimečně. Mám 2 litry. Co bych mohl udělat? Kancelář pro účetní. Musí to být 4x4. To by mělo být. A mně se zbubná ta příčka mezi nimi. Nevadí. Pro jistotu 2 nový strážníky, protože už tady mám přece jenom 32 vězňů. A ty už trošičku, no řekněme, že ty už bys dokázali se dostavovat se ven. Přece jenom když se na vás sesype 32 lidí, jako to už je něco. Tak co vy? To je špinavý onádový. Tak máte volný čas, takže jste na dvoře nebo v celé? No, je to docela tak. Mně je to jedno v podstatě. Buďte si kde chcete. Hlavně ve věznici. Šanony, židle, stůl, tak. Uděláme z toho kancelář. A dáme sem účetní. Za litr účetní, no doufám, že bude aspoň užitečná. O! Splnil jsem grant, mám 5 litrů. Tak, takhle se to dělá. Už mám doktora. A leč jako o život. Tak tenhle to přeži. Máš dobrý den. Jo, vy už stavíte. No to je bombastický. A když se na tom tak přemýšlím. Oni když je dají do samotky, tak oni je tam dovedou. Já to nemusím propojovat zatím. Já prostě oni je vyvedu z vězení, dají do samotky a pak zase... Jako z logického hlediska je úplně debilotina, aby si je vyváděli z vězení, když je dávají na samotku. Nehledě na to, ale ono to jde. Jo, prostě bych ušetřil, to se mi na tom líbí. Takže já sem dám. Dveře od samotky sem. Tak. Tak. A mám samotky. Kolik mám? 76!
OK, tak to jsem chtěl ještě udělat tu společnou celu. Tak jsem si to hodně rychle rozmyslel. Příjem vězňů, dalších 16. Prozatím ne. Prozatím žádný nepotřebuji. Ten pankáč tady ještě furt je a má hlad. Kolik čeká lidí na salátku? 11. Blbý. Tolik samotek nemám, no, tak si počkej. Už se to postavil, už se to postavil. Už to rychlý. To mi vůbec nevadí, tak. Samotky jedou, což znamená... Jo. Takže prostě budou vyvádět z vězení. Teda doufám, že jestli se nějaký debil prohryže přes ty ocelový dveře, zdůrazňuji to ocelový. Hned první vězeň, který ho tam dal. A nechal si ho venku. Ty prémie nedost... 2-1? Ty vole, když dáváš lidi na samotku, nemůžou ti odcházet. Houston, halo, tady je vězeň. Potrestat, pobyt v celé 6 hodin. Mě jedno, kam ho dáte, hlavně ať není tady. To je, on má epileptický záchvat, koukám. To jako čůra? Odveďte ho, kamkoliv. Dobře. Dobře. Je vidět, že všechno funguje tak, jak má. Dobře. Co si seženeme teďka? Zabezpečení. Dozvíme se, jak moc nadšený nebo nenadšený jsou mý vězni. A už jsem zase v mínusu. Takže kde máme ty stromešky? Tak, to by bylo. No a ještě chvíli máme, ale tohle by mohl být kratší díl. Už máme samotky, už máme funkční jídelnu s vězněma. Ano, který tady cvičí a zase tu nechali ruce. To, vidíte to? Zase si tam nechali ruce. Ne, nemlaďte se, máte to zapotřebí. Stejně dostanete přes držku, tohle není řešení. Jestli chcete utíct, musíte být šikovný a ne agresivní. To byste měli už dávno vědět. Takže ty jsou na řadě sprchy. Ajajaj, já ještě furt nemám ty sprchy. Ty jsem si tady jaksi nenaplánoval, ale tady je dost místa, takže... Sprchy vždycky dělám obrovský. Protože ty budou jenom jedny, protože tady bude mraky vězňů a bude to pokračovat až někam tady. Takže... Tady budou obrovský sprchy, kde budou chodit v podstatě všichni, ať jsou kdekoliv, takže asi tak. Ale sprchy udělám fakt, až budu mít nějaký peníze, protože 220, jak vědět, jak to není moc. Co se vám nelíbí? Hygiena, no. Tak schválně kolik? 9 litrů. To je moc. No, nádherná fotka, to jsem si vždycky přál. Ji nechci. Pryždi, říkám. Tak. Už se zase perete. Ježíšek se nám tady pustil do... Do policajta, tak to jo. I kdybych posekal tady všechny stromy, tak furt bych neměl na tu sprchu. Což neznamená, že to udělat nemůžu. A nebo jak jsem to dělal minule, demontovat objekt. Tak. To je boží. Proč jsem na to nepřišel dřív? Takhle se dá krásně vydělávat. Tak jo.
Teď to zrychlíme, ať nám přibývají penízky. Hahaha. Protože money, money, money. Vám se furt něco nelíbí. Buďte rádi, že vás nedali do jiné věznice. Tam by vás třeba obtěžovali nějaký jiný vězni. Kdo umřel? Vy jste ho zabili? No, trošku bude muset zvýšit strahu. Protože tohle ne. Tohle teda ne. Chudáka jste umlátili. Hlídáte ty samotky, že jo? Protože jim nic nebrání utíct. No já se s váma asi rozloučím. Budeme muset ještě vyřešit tu kázeň ve věznici, protože tady se zabíjet nebude. Tohle tady tolerovat nebudu. Takže já se s vámi loučím, budu se těšit na už třetí díl, tyjo, a železo s vámi.